A tak jsem tak na to koukal a říkám, jo, ale to fakt dává smysl, ale pak přesně na to koukáš a říkáš si, tak jsi dement? Ty tady jako chceš jako dělat tyhle ty věci a k tomu kouříš? Jsi úplný kokot? Přestal jsi na 3 roky, jo, a no. Proč jsi znovu začal? To nějak jsem se k tomu zase dostal. Jo, tak prechutnalo. Shoutout všem, co nikdy nezačali kouřit. Ale když budete, je to fajn. A vy jste měli jaký léto? A už jemu. To mě zajímá. Ale ty jsi si dal jedno pivo, už jsi zase na hadry, ne? Ahoj. Ta kamera je tamhle, Honzo. Ahoj. Jak Honzo mává na tu televizi prostě. Na sebe. A Honzo po tom litrovým pivu. Dámy a pánové, vítejte u dalšího livestreamu v rámci podcastu Switch a konečně livestreamu, o kterém jsme mluvili hodně dlouho, a to mega livestream. A mega livestream z toho důvodu, že ten livestream pojede několik hodin, uvidíme kolik hodin, a hlavně mimo standardní lidi, který tady vidíte, tak už teďka vidíte i první mystery guesty, který jsme odhalili, který jsou tady s náma, a jsou to jmenovitě Honza Malý, Bob, nebudu prozrazovat jméno, nemá to rád, a Honza Berky Berkič. Pánové, čágo! Čus. Čau. Ahoj. Čau. Ale bych chtěl jen poděkovat Danielovi, že tam hodil hned 2 kila, hned jak to začalo. Vatář, to se mi líbí. Ty kráso, hezky. Já zdravím Mambu. Takže taková zvostra. Před asi volal, něco chtěl. A mimo samozřejmě teda kluků, tak je tady se mnou i Dan Duisi, který ho znáte ze Skate News, takže Dané, i tobě čus. Čau. Čau tady všichni, díky, že jste přišli. Taky děkujeme. A ještě Jirka je tady jako takhle, ale toho nevidíte, Jirka, ale ano, je tady Jirka. Bez něj by to nebylo. Jako kdybychom tenhle ten mega livestream měli dělat bez Jirky, tak ho neděláme. Jako Skate News, to je jako pohodička, ale tohleto, kdybych měl dělat, jako, že bych furt ještě pokukoval, jako všecko jede, ty vole, to asi úplně ne. Těch kamer tady není málo. No. Ale máme tady otázku, kde Kuba Broš jezdí v autě. Jo, ty jsi to říkal, 7? Nebo... Jo, má 7 se 4.4, 8válcem, hezký auto. Vím hovno, co to je, ale... Ne, momentálně na mém skateu a šel si koupit pivko, protože tady bude později šprej. Přesně tak. Rovnou můžeme trošičku říct, co vás čeká v rámci tohohle teda mega live streamu. Já už to chci otevřít. Tak si to klidně otevři. Jo, jdem to takhle. No a teda, co se týče tohohle mega live streamu, tak jak jsem říkal, pojede několik hodin. Mimo toho, že tady teďka Honza si zase přinesl svůj pulitřík, ty vole, to přeleješ. To je nějaký světlý, ne? Pro ten mikrofon za tebou. Tak během tohohle live streamu se tady právě vystřídá více lidí. Teďka začínáme v této sestavě a cca za hoďku dorazí právě Kuba Broš s Márou Prokešem, takže kluci potom půjdou. Pryč. No řekni to, jak to bylo, šindy, tak to neznělo předtím. Tak kluci to řekli za mě, takže kluci půjdou se do prdele a vystřídají se tady vlastně s klukama a potom na závěr tady budou ještě další lidi, takže určitě sledujte. Zároveň teda děkujeme ještě jednou Danovi Krejnickýmu, to je vlastně takový jako v rámci Skate News, on vždycky jako první tam hodí pádíčko a teďka tyhle 200, takže díky moc. Takže za každý donate děkujem za takovouhle podporu a hlavně i děkujem všem, kteří se připojili. Že vlastně my jsme na to vybrali asi jako nejhorší den, co se týče jako teploty. Dneska je jako brutální vedro, takže věřím, že většina z vás by radši jako byla někde u vody, ale vlastně i u vody si to můžu pustit. Máš telefon, můžeš, kde chceš, ne, i na hajzlu. A proto se chci už napít a ty vždycky máš tak dlouhý ty úvodní slova. Tak na zdraví. Já si chci s váma ťuknout, ne? Ježiši. Tak jo. Ale kříže, čau. Bobe, no, s plastem ťuknem se a i tak. No, tak za to nemůže být jste pivaříci, ty ve. Jo, takhle. Ahoj. Ahoj. Jo, ťuknu si, tak jako. Jelko tým. Jo, ale jenom z toho, ahoj, Jirko, toho spěl, Daniela Krejnický. Vemte si z něj příklad, ne? To už tam můžete všichni naházet ty 2 kila, jo? Jako, podporujte nás. Přesně. Jinak, Boba jsme si sem vzali hlavně jenom z toho důvodu, že to je nejlepší jako hyper na donaty. Jinak je úplně na hovno. Přesně, šindy tady nebudeš se bůh ví kolik hodin zadarmo. Přesně. Tak, takže proto tady mám takhle Boba. Ne, samozřejmě každému, kdo nás podpoří touhletou formou, nebo i vlastně odběrem, komentem, lajkem, nebo i odběrem na Hero Hero, tak moc krát děkujem. Protože díky tomu můžeme dál tvořit tyhle ty epizody. A hlavně... Dneska poprvé vidíte i naše jako nový studio, který samozřejmě není furt ve finální podobě, ještě nás tady čeká spousta úprav, ale oproti tomu, jak to bylo, je to změna.
Co na to říkáte, kluci? Vy jste tady vlastně oba dva byli, Berkič, ty jsi to viděl jenom na internetu. Já jsem to... neděkuju. Já vidím, jak ten mikrofon jako dráždí, jo. Ne, mě to nedráždí. No, že jako... si s tím furt tak pohráváš tou rukou. Já jenom potom... Já potom z toho dělám screeny, jo. Takže na úvodky, takže dávej bacha, co děláš. Jo, díky. Jo, super. Takhle bych měl chytnout, když se... Ne, já jsem překvapený. Jakoby čekal jsem ten prostor trošku větší, ale... Využití toho prostoru je top, jako mega comfy, mega příjemný lidi tady jsou, ale ne, super, já jsem v podcastu poprvé, takže jestli to bude divný, tak se omlouvám všem. No tak dlouho on je divný. Tak dlouho jsi otravoval a už jsi tady. Já jsem tě otravoval. Měl bys pozdravit Áďu. Já nevím, jestli kouká, ale když tak zdravím Áďu. Jo. Tady to vzniklo a Honzo, ono to nevzniklo, takže ty jsi jí napsal. Měl bys, ty si totiž neřekl, na co, ty si totiž neřekl, na co jsi jí napsal, Honzo. Jo. Ne, to nebudem vytahovat. Chcete ale... to tady rozebírat? Radši. Ne. Dobře, tak posuneme se tady dál. Na kluky, vy už jste tady byli. Já pozdravím svoji Klárku, jestli kouká. Může napsat taky do chatu za mě. Klasicky. Ty, tak já teda musím taky pozdravit Irču. Ahoj, Irču. A ty už jsi za Honziku zase tak jako položil, vej, hezky. No, jo, jsem moc tam... položený. Ne, ale máte to hezký, jako by předtím. Teď je to takový jako... Nineclubovský, nebo jak bych to jako nazval, jo, že až se tady zaplnějí tyhle ty místečka, jo, tak je to takový, jo, casting, máme tady Gaučíček, jo, sice furt něm padám, vypadám hlavně jak bandur v tom, takže se tady snažím jako furt jako nějak, abych tam vypadal normálně, což jako úplně nejde. Ale ne, máte to lepší, je to příjemnější, seš uvolněnější, protože když jsme byli u toho stolu, tak hlavně myslím, že Jirka má teď jako příjemnější tu režii, že to dělá, že ne, ale Jirka má tam víc úplně. Místa, no. A jo, desky jste koukám změnili, ale pěkný, mně se to líbí, jak se to udělali, no. Je to takový jako domácí, viď? Stopro, fakt libová změna, jako je to feng shui, tip-top. Co mám na to? Feng shui, tip-top. Ne, je to fakt tady příjemný teďkom. Jseš cirkusák, vole. Takže tě někdo zdraví cirkusáka, víš co? Jo. Já jsem Australan asi. Já jsem Bob a ty si cirkusák. No, asi nebude hodně. No, jak jste říkali teda, že to je ještě prázdný, tak samozřejmě pro každého, kdo třeba potom jako dorazí sem k nám, můžete něco donést, aby jsme to nějak naplnili, samozřejmě postupně to budeme ladit, ale je to, jak říkám, furt jako začátku, ale chtěli jsme to, aby to bylo právě tak jako víc pohodový, uvolněnější a jak, hlavně pro ty lidi jako příjemnější. No. Jak v obýváku na gauči, tady konferenční stolek, pohodička, pivko. Ale to je mega dobrý, to mě to mega baví. Jako. Možná klidně dejte vědět vy, jak se vám líbí takhle to naše nový studio, že pravděpodobně i další potom epizody, které budeme nějak dělat, tak už budou v tomhletom setupu. Už to vlastně jako asi u stolu nebude. Můžeme kouknout, co teda nám tady píšete. Kde je Kuba Broš? To už jsme odpovídali, zatím to je pryč, dorazí. Zdravím vás, Tomi Paci a říká, ať jo, zdraví vás. Tomi Paci a říká, ať Jenda mluví do mikrofonu. Takže Jendo, mluv do mikrofonu. Co? Máš tam hnedka feedback. Ještě jedna. Tak ono, na kterýho dáva. Jendu to bylo, že jo? Asi. Ty jsi řekl Jendo. No, tak já jsem Honza, vole. Aha, to, no. Ale ty tam profík si to držíš u pusy. A, ne. Díky. Ne. Máš to, Jirko, jo? Máš ten screen. Je tady dotaz, kdy bude tráva? Upřímně nevím. Věděl tady o té vlastně akci, nějak se neozval a hlavně ono je to dneska ve čtvrtek, tím, že je z Český Třebový, takže jako asi by to bylo pro něj náročnější. Takže vůbec nevím. Studio, palec nahoru, díky. V kolik dorazí Marek, to jsme říkali, s Kubou Brožem. Ahoj Irčo, vole, klasik. Já jsem řekl jenom ahoj Irčo a to vole tam pak bylo jako dodatečně, to bylo kvůli. Ale to je tam vždycky, to už ani neovládáš, to nekontroluješ. Bohužel, to a ještě přečtu tady vždycky. Od Honzy Antla, zdarec kluci, konečně padla v práci, zdravím Australana, Honzíka, Boba a cirkusáka. Studio vypadá dobře, takže děkujeme moc, děkujeme všem, kteří jsou v tuhle chvíli s náma online u tohohle mega live streamu. Jsme mega. Na konci léta, kluci, jaký jste měli léto? Musíš začít ty, ne? Nebo ty? Nebo no, můžete si střihnout klidně si. No, ale střihněte si. Já jsem prostřed, takže já jsem druhý. Ne, takže ne, ty jsi prostřed, takže jsi první, kámo. Jak máš stupně vítězů, tak je vždycky jo, ten první. Počkej, Boba necháme mluvit na závěr, ten mluví vždycky hrozně dlouho a já bych ztratil pak jako myšlenky. To budu používat jako emotikon. No, tak já začnu třeba, no, takhle, no. Uvidek.
Tak, já jsem teď takový jako zatejpovaný, protože se snažím... Dáváš si tady takhle ten otvírák puse, slíkáš se. Honzo, ano, jsi na gauči, ale... To není ten gauč, Honzo. Dobrý, povídej. No, takže skejtuju hodně málo po tom zranění, jakože snažím se skejtovat jenom v podstatě, když o něco jde, což jsou nějaké jako závody, teď jako v rámci třeba českého poháru, lokálky a tak. Jinak jako jezdím fakt jako opatrně, že opravdu jako nehrotím nic, prostě až na nějaký takový pitomý výzvy na internetu. Tak... Ano, protože jsem z toho lové. Který byl Honza, Honza mi pomáhal točit Firecracker. V rámci Skate News jsme viděli, jo. Okomentovali. A zhejtili. No, takže jezdím hodně málo, no, protože to zranění je docela jako na prd a nikomu to fakt jako nepřeju. Ale snažím se z toho zotavit tak, abych mohl být pak zpátky jako předtím. To rameno fakt není jako sranda a jako, i když občas jezdím a snažím se jakoby nějak spíš na tom stát, tak opravdu jezdím ze vší opatrností. Jste mohli vidět na závodech, že jako ty serky jsou fakt jako slabý, hodně na jistotu, že jako fakt minimálně se snažím jako dostat do rizika, abych jako spadnul nějak blbě. Teďkom začínám posilovat, takže teďkom začnu i už víc i jezdit. Já jsem vlastně musel rozejbat to rameno jako do nějakého 100% stavu, dá se říct, abych právě s tím korečem mohl začít normálně cvičit a zpevnit to. Jako takže... je pravda, že v rámci těch závodů bylo vidět, že tu ruku furt máš tak jako u těla, jakoby vykryplenou, že jo, takže tam jakýkoliv... to je právě nejvíc vidět na tom Firecrackeru, že jo. No, tam se snaží na to nepadnout, že jo, nebo já mám ještě záběry, kdy to zkoušel v té hale a tam je to vidět úplně, že jo. Ale trénoval jsem to doma drací. Normálně, no, pak jako... Říkal. No. Jenže pak, ano, i přesto se mi povedlo spadnout na to rameno, přímo i na tady to špatný. Asi to pamatuju, kámo. A to se stalo tak, že já jsem vlastně... dělal Firecracker z 5 schodů, vlastně jsme to jako natáčeli pak jako ještě předtím, než jsme zapálili ty schody. Jo, jo, jo. A já jsem tam měl madrace, do kterých jsem padal, a pak jsem si ty madrace posouval, abych jako ten Firecracker fakt jakoby odjel a pak spadl do madrace, když no, tak. Ale ty si je neměl posunutý, já tam, jsem, se to stalo. Já jsem měl dvě madrace za sebou a tu jednu jsem zasouval pod tu druhou, což jsem si nevšiml, a tudíž jakoby ta landing zóna se zmenšila. A já, když jsem pak dopadl na zem a zasekl jsem se o madraci, tak já jsem je přeletěl. Takže já jsem vlastně přeletěl svoje madrace a dopadl jsem na tvrdo. A právě ještě v tom vzduchu vidím, že jako padám jako tak blbě, že padám jako tou stranou na to špatný rameno. Tak jsem nějak blbě se jakoby stočil a spadl jsem jako spíš na lopatku. No a hrozně mi to vylekalo, bylo to docela na prd. Ale prej jako z ramena. Ale hlavně jsi dal hlavu, kámo, při tom pokusu. Dal jsem si u toho hlavu. A... protože on fakt tak na to rameno jako... nechtěl dopadnout. No, jasně, no. Takže on no, viděl, jak na to letí, tak se takhle otočil a šel zádama jsem na si hlavu. Si dal lopatku, tam hlavu. Štěrk, že jo, všude a ten bordel. A vlastně jsem si způsobil jako jiný zranění, co jsem se pak dozvěděl. Jsem si vlastně narazil jako kost, ale... z ramenu se nic nestalo. Tak to je to samé, jak točíš s fišájem serku a takové to za každou cenu musíš udržet tu kameru a spadneš jakkoliv, aby nikdo to nesmí být ta kamera. Nestalo, že jo? Takže mě pak fyzio jako uklidnil, že je dobrý, jako to, co jako se snažíme dávat dokupy, tak tomu se nic nestalo. V podstatě jsem si jenom narazil kost, takže to bude dobrý. A dobrý to je. Rameno cítím jako v pohodě, takže... snad jsem to neposral. Takže léto jsem neměl ale úplně jako kvůli tomu zkažený. Ne, léto jsem si užil i tak a měl jsem taky jako dost naplno, no. A nechci zmínit třeba, jestli stand koordinátor jako u seriálu? Jo, ale tak... to je možná zábavnější, než to, že tady 5 minut můžu o tom, jestli spadnu při Firecrackeru. Tak chci nechat mluvit i vás, tak tohle no, se můžeme dostat tohle, třeba. Tohle řekni, no, ne, no, tak jako měl jsem zábavný léto v tom, že vlastně v hale v Klandestínu, tak tam jsem vypomáhal teďkom filmařům, kteří si to zvolili jako lokaci pro filmaři. Vlastně se tam natáčí seriál pro TV Prima. A... můžeš o tom takhle mluvit, jo? Já si myslím, že jo. Nemáš NDAčku žádný podepsaný, jo? Co si tím jistý, Honzo? Nemám nic podepsaný. Vážně? Jo, tak to může. Jestli ne, tak dobrý. Ne, je to v klídku, hlavně jako už se líkovaly nějaký jako storíčka, když jsem tam měl právě kompárs v podobě Bukovskýho, kdo tam ještě byl. Vagy, ne, tam jezdí, ne? Kume to Vagy dělá vlastně si mi pomáhal vybrat dublery pro hlavní herce, protože hlavní herci neumí jezdit. A já jsem vlastně se stal takovým
odborníkem skateovým, že jsem jako byl na tom place celou dobu s nima a pomáhal jsem jako jim říkat, co třeba je správně, co není správně jako z hlediska skateboardingu, aby to nebylo úplně debilní, trapný. Mm-hmm. A zároveň jsem jim přesně pomáhal připravovat jako tu lokaci, scénu, herce a tady ty stuntmeny, což byl právě Imra a Vagy. Tak ty vlastně jsou dubléři těch herců. A ty herce jsem vlastně učil, měl jsem s nima nějaký hodiny, aby aspoň jakoby zvládli základní věci, jako rozjet se na skateu a aby u toho nevypadali jako debilně. A budeš v titulkách? Jo, povedlo se, jako jsou dobří. Takže a máš, respekt. Kdyby to cca mělo být venku tohleto? Jestli až příští rok, nebo? Nevím. Podle mě do konce roku. V říjnu máme mít další natáčecí den tam, takže nevím. Tak se budu neptal se na to. Hukot. Tak co, pokračujeme v Klandestínu? Počkej, a s Klandestínem tam máš co v plánu? V Klandestínu se udělali... Hele, blbé, jenom teď je otázka, to, jaký, jeho bylo, jaký bylo léto, a pak tam bude ještě otázka, co máte jo, v plánu jasně, dál. Dobře. No. Nebo takhle, klidně se to převezme. Ne, tak jako, tak on má co říkat, ne, tak ať mluví. A ne, tak dobrý. Sorry. Klandestínu, což je vlastně skvělá skateová hala ve Kvělích, teďkom tak jako nově, tak se udělali změny, na kterých jsem se hodně podílal. Kdo jiný? Dobrý, to jo, na zimu je to ready, to bude fakt jako skvělý místo, jako na zimní ježdění, takže musíte zavítat někdy. No, jak jsem tam byl vlastně tenkrát na tý Ambassador Session poprvý, tak jsem říkal, to klobouk dolů, takže já jsem určitě chci jako zastavit, protože ty překážky jsou prostě malinký, takže tam by bylo ještě něco málo. To, jak to pamatuješ, tak už to není. Už je to úplně jiný a tisíckrát lepší a právě jako myslím si, že vás to bude mnohem víc bavit. A co jsem ještě k tomu chtěl říct? Že plánujeme s klukama tam udělat právě nějaký event a nějak jako uzavření sezóny, až prostě skončí všechny závody, až bude po mistráku, tak udělat něco jako na způsob tampy. Je to vlastně takový, nevím, podobný jako typ jako skateparku, dá se říct. No. Okay, co si pamatuju, nedávno si mířil ještě na Štvanici, ale kámo, tak teď už si je to taková česká tampa a právě... Hele, počkej, já tě zastavím. Českou tampu beru, já jsem neříkal, že tenhle ten livestream, celý komplet, tak nebude zůstávat záznam tady na YouTube, ale budou z toho jednotlivý epizody, takže bude vlastně epizoda tady s klukama, tak já už úplně vidím ten název té epizody, Klandestino je česká tampa. Postavil novou českou tampu. Ale to s tím, tady bych tě chytil za slovo, Bobe, protože s tím, že Honza Malý postavil, tak bych chtěl jenom pro lidi, jako co Honzu třeba jako neznají, tak nějak osobně bych fakt chtěl říct, že to nechápu. Takhle tě někdo neuslyší, Honzo. Ne, že já to nechápu, víš? Mikrofon tady. Ne, tohle jakoby, tohle jako... Bonus host? Není hate, ale... Bonus musím... host? Hele, Mara, prokeš. Musím pochválit, já vím, ale já musím pochválit jenom to, jak se dostal zpátky, jakoby k tomu, že nepostavil jí sám samozřejmě, tu halu, ale dost se na tom podílel. A když jsem Honzu poznal, tak věřte tomu, nebo nebyl to člověk, co by si prostě nalil vodu do ostřikovačů do motoru. A teď ho vidím prostě dělat tohleto, víš co, jako je to hustý, jako za tu dobu, co se známe, Honza urazil velký kus cesty ke své zručnosti a myslím si, že mu to prostě... A tam se co do toho odstřikovače, když nebude? No volej bych tam nelil, kámo. No bude do ostřikovačů. A to není jako normální voda, to není dešťovka. Jo, dobrý, hele, to povídej. Ne, já jenom, dobrá, fakt jsem jako rád za Honzu. Je v tom alkohol, aby to nezamrzalo. Honzo, takhle tě nikdo neuslyší. Jo, tady musíš právě do toho mikrofonu mluvit. Takže... Serme na vodu. Já jsem prostě rád, že se Honza na starý kolena naučil dělat na rukama. Starý kolena. Ne, tak je mu 30, ale jsem rád. Jo, na tom cítím svůj jako... A ty umíš dělat rukama, jo? Já jako umím dělat rukama, právě ty možná cítím... Ty snažíš i raily a tak, ne? Cítím trošku jako svůj dopad na Honzu. Já si myslím, že s něčím z těle těch ne, věcí... Ne, tak jako já si myslím, jako, že od jak živa jsem nikdy nebyl jako nějak šikovnej, ale učil jsem se jako chybama, že jsem prostě třeba něco zkusil, posral jsem to a to mě poučilo a od té doby jako si na to dávám pozor. Takže třeba takhle jako si myslím, že procházím celým svým životem,
že je to takový pokus omyl a prostě ty zkušenosti pomalu a jistě nabírám, nedělám hned všechno jako dobře na poprvý. Hmm. A to se odvíjí všechno fakt jako... špatné, něčemu dobré. Ve všem v podstatě, co jsem kdy udělal. Dobrá, tak ty jsi vlastně trošku jako stěžoval, že Bob mluví dlouho. Já jsem tam právě ho v tom nechal. Oni tam jako... nahodili to téma, já jo, jsem jako chtěl to jen ne, tak. Já jako... ne, Bob nahodil to téma. Jo, tak. Já jsem chtěl, aby mluvil. Takže rozhodně bude závod a doufám, že se tam objeví switch out na český Tampě. Mm. Tak děkujeme za pozvání, doufám, že nám dáš dopředu vědět, aby jsme to samozřejmě mohli i v rámci Skate News promovat, aby tam dorazilo co nejvíc. Na českou Tampu, vole. Česká a Tampa. A bude to AM nebo pro? Obojí. Oboj. V jeden den, tak to se šiny. Bude možná i závod pro Skate. Chci sednout k nám, ne? Skate Owners. Nebo oni mají ještě závod jako ti manažeři a takhle, jako ti, co jsou v pozadí jako skateboardingu. Fakt, jo. Takže, mm-hmm. No jasný. Všichni si tam zazávodí. Tampa je hustá. Okay. Dobrá, takže on, co ty teda léto si měl dobrý. Jo, až na to, jakoby... cut the footage. Až na to ramínko, jo. Dobrá, pokračujeme teda. Ne, teď nám nechám, jsi poprvý, já už jsem tady doma, tak dobře. Poprvý, jak si povědět. Milý. No ne, tak před jako... Ne, tak jako, já nevím, pro mě to léto asi bylo trochu jiný, než pro kohokoliv jinýho, protože jsem předtím byl jako rok pryč. A kde pak byl? Já jsem žil rok v Austrálii. A musím říct, že to léto tady je top prostě, no. Já když jsem se vracel, tak jsem z toho byl trošku smutný, že když máš prostě podmínky téměř celý rok v kuse na to, aby se mohl skateovat, tak je to super. Ale jako když jsem zjistil, že se budu muset vrátit, tak jsem byl jako, že hej, budu se vracet do léta, bude to super. A nějak tak jsem s tím jako i pracoval celý to léto, takže jsem se snažil být jako hodně venku, hodně jsem skateoval. Byl jsem prostě na spoustě místech, jako třeba na začátku léta jsem právě byl s Kumárem, Tomášem Bančurou a Mambou jsem byli v Německu na místo mě. Takový exhibici v uvozovkách místo Honzy, protože v té době si dal to rameno, že jo. A pak jsem byl na několika závodech prostě, byl jsem v přírodě se podívat v Česku, takže jako já jsem si to léto užil. No. No a v čem je to léto tady v Čechách jako lepší než v té Austrálii? Tak jako v té Austrálii je to jenom o tom, že tam, když je léto, tak prostě jdeš do práce, z práce jdeš na pláž a z pláže by teoreticky můžeš jít na skate, ale nejdeš, jo, protože jsi úplně vypečený z toho slunce, prostě rozteklej z toho moře a už to prostě jako neuděláš. A je to vlastně o tom jenom, že jsi prostě práce, pláž, moře a nic. Jakoby víš, co tam nic není, ani v uvozovkách se tam nic neděje. Je tam pár koncertů za rok, je tam pár festiáků. Ale mě třeba chybělo hrozně nějaký místo, jako je prostě v Praze Stalin, víš co. A kde jsi byl? Já jsem byl v Sydney. Mm-hmm. Jakoby je tam super komunita lidí, fakt jsem se potkal jakoby s lidma, se kterýma jsem se jakoby v životě nepotkal, ať už prostě jsem potkal Chimu Fergusona, nebo Hafo, lidí na Street League, nebo prostě spoustu lidí, kteří jezdí jako za značky, jako je Passport. A bylo to jako super, ale... Víš co, tam jsi prostě furt v jednom skateparku a nikam se nehneš, jsem tam nějaký koncert, ale jako víceméně nic moc, ale tady prostě víš co, jsi na Stalinu, všechno je tady jako oproti Austrálii, nemusí se to někomu zdát, ale je to fakt blízko, tady je všechno blízko u sebe. Jako tady sice někdo píčuje na to, že jede půl hodiny někam, ale je to super, jako půl hodina někam je fakt super čas. Takže jako tím, že je tady všechno blízko a v létě tady máš ten Stalin, něco se tady děje, lidi jsou venku, hudba, pivo, prostě za mě asi nejhezčí místo v Praze a tam nic úplně takového není. No. To je zajímavé, abych zrovna čekal, že v Austrálii se toho děje daleko víc než u nás. I jak je tam víc lidí, jako, počasí mají pořád. No, hlavně surfují, jako, nebo jako mixují to s tím surfem, ne? Jako mixují to s tím surfem, no, ale tam já si myslím, že je to hodně o tom, že oni jsou ostrov, že jsou sami, víš, že právě tady máš jakoby spoustu jako ranec zahraničních prostě umělců a nemusí to být velký kapely, ale můžou to být prostě malí DJové, který prostě hrajou pro 30-40 lidí, ale furt tady rotujou skrz tu Evropu, takže těch jakoby, není tolik těch známých jmen, ale máš toho hrozně moc zase. A je to fajn, ale tam to je taky, protože je to známá, jakoby je to velká, prostě fakt je to obrovská země, jsou tam tuď prostě známí lidi, prostě ať už je třeba ACDC nebo co, kdokoliv, víš co.
Takže tam těch lidí je poměrně dost, jako byl tam Wu-Tang, byli tam jako Slipknoti, Led Zeppelin tam měli teď koncert, ale není to ono prostě. Jako. Není to ono. A není to tím, že jsi jako zvyklý spíš na ten život tady? A lidi tady jako, že jsi měl jako že máš tady kámoše. Jaké, no takhle, tam jsi byl v kontaktu asi třeba s Michalem Hajnem, ne? Jo, byl, nebyl. S Jurajem, jako to jsou super lidi. Matěj Hakl, Jenny. Jenny, přesně. To je teď v Dubaji. Dubaji. Zdravíme Jenny do Dubaje, ale zároveň zdravíme kluky do Waterloo. A taky bych si měl pozdravit kluky z pikniku. V Austrálii se ve finále usadilo hodně jako českých skejťáků, ne? Jo, je tam dost, tam Matěj, to je pravda, no. Michal Hajn, Honza Dušek, teď tam byl jako ty, že jo? Je tam Michal Čejka. Čejky se v Austrálii, hustý. Zdravíme Čejku. A Petr Humpel? Ne, ten byl na Zélandu. On byl na Zélandu, pak se možná na chvíli jenom jako za klukama zastavil, co vím, ale byl jako na Zélandu primárně. No. Takže... Ale jako by musím říct, že kontakt s Čechama tam někdy dobrý, ale nebylo to úplně ono, tak jakoby oni měli svoji partu, já jsem se tam trošku jakoby, ne jako přisral, ale byl jsem tam novej, takže to nebylo tak jednoduchý, ale jako fakt jako super. Jako Juraj, největší, to je jeden z lidí s největším charakterem, co znám, jako ten kdo? Člověk. Juraj Kedroň. Týpek ze Slovenska, možná znáte ten fail, jak týpek jede, dělá kino přes takovej rail a nasedne na toho cyklistu. Jo. Jak si sedne na to kolo, na ty řídítka. Tak to je on. Je to člověk, co má asi nejznámější Hall of Meat, takže pak ukážu. Nebo to můžete ukázat rovnou tam? Asi spokojený teď pak zpátky můžem, tady v Čech, jako plánuješ tady být, nebo se tam vracíš? Hele, neplánuju se tam vracet, protože oni hodně změnili jakoby, ty podmínky k těm vízům, je to komplikovaný, je to nadlouho, takže to nebudu nějak rozvádět. Možná někdy někam jinam, ale teď, ačkoliv to není tady nejjednodušší, tak tady asi plánuju nějakou dobu bejt. No. Dobrá. No a Bobe, na závěr ty, jaký jsi měl léto? Hele, asi dobrý, nevím, tak doléčil jsem nohu, protože jsem měl ten zlomený nárt. Takže nějak už trošku jako skejtu. Pořídil jsem New Balance, jo, takže Tiaga. Měš to. Jo, kdyby se někdo chtěl zeptat. A co ty Nike ponožky, ty? No, já jsem si chtěl koupit jako Nike, ale pak myslím, že New Balance jsou lepší. Jo. Jako pochválil a pak ho sestřelil. A co je špatného na těch Nike ponožkách? Ale jenom už si v nich skejtoval, Bobe. Už si v nich skejtoval? 7 sezon v nich bylo už. No. Přijdou ti lepší ty Tiaga, ty New Balance nebo DCčka? Co byly dřív, když ty New Balance ještě... Jo? To je, hele, tam já jsem ty New Balance ještě neměl, ale ty DCčka byly skvělý. Ale tam se prostě cítíš jako kráva, víš co. No, máme novej plácek, nebo my máme kokota, lidi přítočně, respektive bajkeři si tam postavili takový plácek, kde jsou 4 bedny a jenom asfalt, 2 raily, pak nějaký bengel, ty jsou spíš jakoby skočky, ty jsou na kolo, takže to nemá šanci moc jezdit. Tak tam je to super, tam teď zase trávíme čas, přírodka tam je, když se tam hraje místní Liga mistrů, co jsou jakoby fotbalisti, tak jako 8letý, kde jim přijede 2 miliony rodičů, tak tam jako je i pivečko, nějaký tyhle ty klobásky a tyhle ty debilviny. Tak to je asi takhle, co se jako týče skateboardingu, jinak jsem nějak vyléčený. Co se týče té nohy, kterou jsem měl tak 4 měsíce, točím. I když mám takovou jako novinku, že už jako tolik netočím jako skateboarding, že už si to fakt jako vybírám vyloženě, jo? Že už úplně... Ale ještě mi musí dotočit part. Tak no, to jsi šťastný člověk. K natáčení no. Tvých jako věcí tady už ještě s klukama dostanu. No, jinak nevím, no co, no, mám tam nějaký jako zdravotní takový jako obzměny, co si jako dělám, jo, že jsem... Chceš zmínit? Ne, tak já nevím, no začal jsem se jako otužovat, jo, chci zkoušet jakoby nějaký variace půstů. Prej přestal kouřit. Do toho teď druhý den nekouřím, takže už po trávě vynechávám i cigára. Takže shoutout tady pro Boba, shoutout Bob. Teďka do chatu, tyjo. Tohle je fakt jako tohle cením, protože bych taky někdy možná chtěl přestat. Ale za půl hodiny chutná, si musím vzít prášek, který mě uklidní. Takže to není takhle jednoduchý. Jako není to moc jednoduchý, jako, ale třeba přestat s hulením, bylo docela jako hell, ale říkal jsem si, dobrý, tak ty cigára, to bude ještě jednodušší, ty pičo. Myslíš si, že je těžší přestat jako s hulením trávy, než s cigama?
Hele, když, jakoby, když jsem přestával jakoby s těma brkama, který jsem hulil taky nějak 20 let, 22 let, tak ten začátek byl fakt jakoby takový hardkorový, že to máš prostě jakoby v té palici, jo? Takže prostě jsi takový celý jakoby vykryplený, do toho se potíš, nežereš, nespíš, jo, jako za začátku, jej, sorry. Ale u těch cík tam je to vyloženě, že tam cítíš jakoby ten fyzickou tu závislost. Okay. Že ty třeba jseš jakoby v pohodě, že nemáš třeba na to chuť, ale prostě máš takový sevřený krk, jo, nebo jsi prostě jasně. Takový roztěkaný. Jasně, chápu. Ale nevím, je to druhý den, no, takže jo, jasně, uvidíme, no. Co si máš jako povíme. Máš potřebu vole dělat něco rukama, vole, no, to ale přesně vnímám s tou flaškou. Furt tady něco držím, přesně, jako, ale hele, já mám jedinou jako docela výhodu, že já když se na něco zabejčím, tak jako většinou to pak dám. Jako, no. Tohle dej. No, ale hele, Hany za to může jeden postižený seriál, víš co, ty. Možná proto tě ten důchodce chtěl zbít, ale ne, já jsem ho nestrčil, já jsem ho posunul. No tohle je úplný debilismus, jo. To je prostě Honza, prostě demence. Ho, ho. Víš, tady můžeme, neničíme, furt se snaží vždycky, když tě někdo chce vyhodit, tak ty se mu snažíš nějakým způsobem zázračně mu to osvětit, ten skateboarding, když toho člověka to nezajímá. To čas. Jakmile je někdo přehnaný na mě, taky trošku ztrácím sebe. Otevře to a teď to chrsne tomu týpkovi, tak toho tam začne lejt mu na držku. I tu manželku. Teď takhle to polije. Teď já stojím s tou kamerou a tenhle debil, hole, ještě udělá první věc, že začne utíkat, takže mi tam nechá s tou kamerou, víš co. A běží ten kluk na Háního a bere šuter a hází ho Honzovi do hlavy, víš co. Takže já mám, cože?